úterý 16.6. Překonali jsme polovinu června. A já dneska na třetí pokus jedu pro spediční firmu. Na Lanovém mostě jedu směr D10, což značí to, že jedu na sever, začínám konkrétně v Liberci, mám 5 míst, 3 vykládky, 2 nakládky, první je teda Liberec, z Liberce se přesouvám do Varnsdorfu, do Děčína, kde vyložím, pak v Děčíně naložím a cestou zpátky do Prahy ještě budu dokládat Lužci nad Vltavou. Takže takovýhle je plán. Doufám, že to bude všechno odsejpat. Aktuální čas 6:45. Já bych měl být tak cirka kolem 7:30 v Liberci na první vykládce. Doufám, že už tam budou. Tady ve smlouvě mám informace, že by tam měly být od 8, ale musíme to brát tak nějak v úvozovkách, tady ty informace, co jsou zde napsané, protože ne vždy to tak platí. Jo, kolikrát je napsané třeba v 8, 9 a oni už jsou tam 7 nebo někdy v 6, někdy dokonce třeba na některých firmách i non-stop. Jo, takže jsou to spíš časy takový orientační, protože tam není přímo nějaká fixní vykládka nebo fixní čas nakládky. Základ je co? Základ je projet z Prahu v ten pravý čas. Jsem na Černiáku, takže už tady vletím D10. A pokračujeme směr Liberec. Trošku silnější provoz byl v okolí Mladé Boleslavy. Překonáte tuto hranici, tak vidíte sami pusto prázdno. Aktuálně 7 hodin. Já to mám cirka 40 km do Liberce. Na firmu, kterou jedu skládat, tak nevím kde je. Jedu tam poprvý. Bývala tam. Nikdy jsem tam nebyl.
byl vevnitř. V té desítky jsem pryč. Jsem na silnici 1/35. Cirka 10 km od Liberce. Aktuální čas za 5:08. Mezi už je tady dlouho, ale co tady není dlouho, je zavřený sjezd na Konec. To je pro mě aspoň novinka. Takže si to tady vede posjezd dál, tam se otočit. Nevím, jak to tady mají porci vymyšlení. No, tadyhle se si jel na Konec. Tady se to celý jede z gruntu. Takže myslel jsem, že se bude dát sjet s tím dalším sjezdem hned na Jeřmanice, jako směr Jablonec. Ale není tomu tak, ani tady tím sjezdem se nedá sjet. Stále to na Jablonec ještě vede dál, takže to bude až do Liberce a po té 13. myslím, že se bude moct dostat pak zpátky na Jablonec. Takže každopádně vás to určitě nějakou minutu zdrží a nějaký kilometr navíc najedete. Já budu si, že tady tím sjezdem, co je na Ještěd, neblikající osobáky na poháči. Vyjíždí první výjezdem neblika. Já se tady teď propletu přes ty kruháče. Zákaz vjezdu nákladních vozidel mimo zásobování. Zámečný styl. Musím se tam zeptat. Takže číslo popisný je sem. Adresa ulice všechno dobře, ale bohužel ta firma je z druhé strany. No, takže já se musím vrátit dolů na kruháči prvním výjezdem. Tady se otočím. Zpátky dolů teda na kruháč prvním výjezdem. Aby to
tam mělo být někde zrcadlo, posuvná brána do té brány. Proč mají tady tu ulici psát? To jako nerozumím. My tady aspoň měli z tohohle kruháče nějakou ceduli, jo. Tady není vůbec nic. Aspoň ještě vidíme teď. Kdyby to bylo tohle. Závis. Není ono. Asi tady. Nejspíš, já nevím. Jako tady říkal, tady není jedna jediná cedule. No tak to nevím. Můžu to zkusit. Takže brána se otvírá. Ale nikdo vám neřekne nic, tak si zazvoníte na zvonek, ta firma tady teda je, ale teďko nevím kde, že jo, tady nejsou ani cedule, tady budu jezdit po areálu, ještě se mrknu tadyhle informační tabule, až tam vědu, takže tam půjdu vyskočit, abych aspoň se nějak trošku zorientoval, no. S5. Kde to je? Tady stojím, takže S5. No, tak to bys, to se musím otočit, pojedu tam asi do záru. Pokračování hledání firmy konečně se zadařilo. Úplně naprd značený celý. Na ty příjezdové informační ceduly tam jsou úplně na druhé straně areálu značený, přitom jsou tady. Až teďkom borci, nikdo to nezná, říkal, asi pěti borců jsem se ptal, říkal, všichni mi říkali, hele, všichni řidiči to tady hledají, nevíme, kde to je. Až teďkom, tady jeden neštěrkář mě poslal sem a takovou zastrčenou uličkou, zaplať pámbu, jsem tady. Takže jsou to tyhle čtyři palety. Třetí. A tady dáme poslední. Tak, poslední paleta. Tady ta jedna jde do Varnsdorfu. Tam ty dvě velký do Děčína. Takže zdržení 20 minut, jenom kvůli tomu, že tady nemají označenou firmu na informační ceduli, je, když jsem výjížděl sem do areálu, že se má jet tady na, doleva nahoru. Přitom jsou zastrčený tady vpravo dole, úplně v uzoučký uličce. No, no, co dá dělat. Jedeme Varnsdorf. Na silnici 1/13 směr Děčín, Nový Bor. A i dám před Novým Borem, tak budu doprava jako právě na Rumburg, Borevíce.
Ostravsce až do Děčína. Jinak hrůza děs, jak je všude rozkopáno, rozestavěno, samý objízdní trasy, ať už si vezmeme třeba Jablonec nad Nisou, tak ten sjezd zavřený, musí se přes Liberec, pak se tam vracet. Liberec rozkopaný, tady kousek za Libercem, rozkopáno. Sezóna je tady. A z 13 jsem právě teď šel na devítku, projel jsem Svor. Složeno. Teď se trošku očišu ten strom. Lehinka jenom po přičísnu. Jim ho zastřihnu. No. A cestu do Děčína budu muset udělat ještě 30 pauzu. Takže 15 už mám. Správný padák dolů. Tady se motorovka zařádí. A tady, když to pustíš, tak budeš mít tady dole co dělat, protože tady je přímo pod kopcem železniční přejezd a ono skočí třeba v 80 je asi žádná sláva, že? Protože nevypadá úplně čerstvě. A já bych
abych nemusel až úplně dolů. Tak to vemu tady doprava, zatím přejezdem, co jsem přejel. Kousíček, asi 2 kiláky po třetí třídě. A pak najedu na druhou třídu, myslím, že to je 254. A na Děčín. Tady je ta druhá třída jak malovaná, to je super, je se po ní jede. Bez provozu, no ale to za chvíli přestane, až se zpátky napojím na tu 13, tak jsem koukal, že na ten Děčín je to tam taky rozkopaný, jestli to tam bude řízený nějakým způsobem kvadlově, nevím. Jsem tady další dobu nejel a jak víte, tak práce na silnicích se měnějí téměř každým dnem. Můžete společně se mnou kochat. Tady je to paráda. Tady se seká. Česká kamenice Líska. A za chvilku budu najíždět zpátky na tu první třídu, na 13. A ta už mi přivede do Děčína a tam už počítám s nějakým tím zdržením. Kolik máme vody, je to 4 hodiny 11 minut, což znamená, že za 19 minut musím udělat pauzu. Těsně někde před Děčínem, možná na kraji Děčína, budu muset ještě odstavit. A to je ona. Tak pojď, to co bude. Šance pro mě. Místo, kde jsem říkal, že je řízená doprava kyvadlově, je právě tady. Ale vidíte sami, je to asi kratoučká kolona, protože ten semafor už by měl být někde tady. Nevím teda, jestli je tam semafor, nebo jestli to řídí borci ze stavby. To netuším. Pak by měl být ještě jeden úsek a to by mělo být všechno. Jo? Takže tady na dvou úsecích by to mělo být řízení kyvadlově. Takže uvidíme, jak to tady pojede a na jak dlouho to tady bude vypadat. Já doufám, že jenom na chvilku, že zdržení bude minimální, protože blíží se mi už pauza, mám 10 minut do pauzy. Tady byl asi 500 metrů předtím, než jsem tady zastavil, tak byl po pravý ruce plácek, kde se dala dělat pauza, bohužel jsem ho přejel, takže nedá se nic dělat, snad přijde další. Tady máme to první omezení. Tady je to druhý, kde jsem téměř na začátku, takže kolona téměř žádná. Tady proti se udělala trošku kolona, ale bylo to zapříčiněné tím, že tady jel traktor, který to tady celý zbrzdil. Samozřejmě na ten traktor se tady pak něco naváže, že? Takže mám hotovou pauzu, jsem cirka 5 km od Děčína. Za chvilku jsem na vykládce, doufám, že to tam bude fungovat, vezu tam pouze dvě palety. Tu firmu vůbec neznám, nikdy jsem tam nebyl. Takže další moje, můžeme říct trošku premiéra na téhle vykládce. Tady po
posunulo jídlo. Aktuální čas 4:12. Ještě kilák na vykládku. Jako na Ústí nad Labem. Větší firma, takže myslím, že to je rovně. Nebo doufám v to aspoň. Takže nakládka byla hned a měl jsem to kousek na nakládku nějakých 300-400 metrů a doufám, že jsem trefil správnou vrátnici. Borec říká, že jo, já mám teda psanou jinou ulici, ale víte, jak to tady u těch větších firm bývá, že většinou vjezdy pro nákladní dopravu bývají trošku jinak. Tam půjdu zeptat. Tak, vrátnej si mě zapsal, zapsal se iniciály a teď on jedu tady na nakládku, doufám, že to bude všechno v rychtiku. Závodu mi odevřel, doufám, že mě nepustí. Tak je tady štěrka. Nakládka je pravo. Je tady jedna dodávka, takže by to mohlo šlapat tady. Já to postavím tady, budu se zeptat. Po nějakých cirka 25 minutách mě začne za chvíli nakládat skladník, už si ode mě za papíry. Každopádně je to zboží do Norska, je to 9 palet a budou ještě na to potřeba celní papíry, na který se bude muset chvilku počkat.
nějakou hodinu, no ale já už tady zhruba půl hodinu jsem, takže by to možná mohlo vyjít, akorát když mě naložej. Uvidíme. To je strašně vysoká paleta, ty. Pustíme místo nakládky po nějaký hodině 10. Tady pros. A mám to vypnu ty blinkry ještě. Ještě jeden osobák pustím a valíme. Tady vpravo je to jako směr Prák. Vlevo dá se říct směr Liberec. Tak kolik máme vody v Labi? No, oproti tomu, co jsem tady viděl nějaký obrázky, tak si myslím, že se to zvedlo o trochu. Přece jenom teď už takový to období sucha trošku pominulo, nebo aspoň zdá se to mně, protože začalo celkem pravidelně pršet a nejenom takový ty slejváky, kdy se nic nevsákne, ale všechno to hned steče pryč. Takže já si myslím, že ta hladina je trošku vejš. Nějakých 80 kiláků plus minus autobus do právě Lužce nad Vltavou, kde bych měl naložit jednu paletu a nějaký jeden karton. A jinak ještě dneska budu nakládat směr Morava a Slovensko, kdy zítra bych měl dle plánu být v 7 hodin ráno na Slovensku v Myjavě a složit Myjavu, potom se přesunu do Uherského Hradiště. Každopádně nevím, jestli to stihnu, protože teď máme 10 minut po 1 hodině. Já jsem teprve v Ústí nad Labem a z Ústí nad Labem ještě jedu do toho Lužce nad Vltavou, z Lužce nad Vltavou do Prahy. V Praze to pak musím složit, pak se přesunu do Zbuzan, tam naložím a pak teprve pojedu domů. Takže kdy já se dostanu domů, abych mohl začít dělat 9 pauzu a po 9 můžu vyjet, takže bych to typoval, že to může být zhruba kolem tý 5. 6. Což jestli by to tak bylo, tak bych samozřejmě to nestihl, abych tam byl na 7 hodinu na ráno. Jo. Zase se nemůžu rozkrájet samozřejmě. Takže nevím. Nevím, zatím nechávám to otevřený. Případně se nedá nic dělat, jo? Jako... Jestliže bych měl 7 hodin tam stát, je potřeba, abych po té 1 hodině ráno už vyrážel, jo? Což maximálně do 4 bych musel být zaparkovaný, abych stihnul udělat 9, což nebudu. Teď.
Takže uvidíme. Každopádně vy se můžete těšit opět na Slovensko, na Moravu. Hodně často se mě na Slovensko ptáte, jestli tam zase pojedu. Tak tam pojedu právě zítra. Samozřejmě Truck Vlog z toho vás nemine. Takže akorát jsem u sjezdu na Slaný. A podívejte se. Totálně jsem rozerval gumu, ale brutálním způsobem. Z toho nezbylo vůbec nic. Ale vůbec nic. No a mě to vlastně bouchlo přímo tady na tom sjezdu v té zatáčce. No a měl jsem s tím co dělat, protože samozřejmě to nečekáš. A měl jsem to tip-top, abych tu zatáčku vybral, jo. Vy z vás, co jezdíte, tak asi víte, jaký to je, když vám bouchne pravý přední kolo u nákladňáku. Tak jako žádná sláva, no. Tady se mi to vlastně nahrnulo. Jo, vidíš to. Já mám rád, ty z toho čuměj. No, takhle to dopadlo. Takže určitě jako nepříjemný, no, přímo na sjezdu, že jo. Žádná sláva, nic moc. Ještě, že ten sjezd není ostřejší, no. Já už teďko sedím v dodávce, pálím domů. Nákladňák si vzal kolega, kdy vlastně vyměnili jsme tam tu gumu. On skočil do mýho nákladňáku, protože já už potřebuji dělat pauzu. Zítra ráno vyrážím směr Slovensko, potřebuji vyrazit brzy, takže já jedu dodávkou domů. On ještě potřebuje složit v Praze, naložit ve Zbůzanech, vyměnit kolo na dílně a pak mi auto přiveze domů. Takže pro tohle video už to bude úplně vše. Díky za pozornost, díky za každý váš like, sdílení, odběr, koment. Mějte se, užívejte a budu se těšit zase u dalšího videa, tentokrát z Moravy a ze Slovenska. Čau, čau.